1.8. další workshop s Richardem, bude to úžasný, bude tam společný běh, společný trénink, zase tady v Exploru a bude to celý o Spartanu. A bude tam jedna novinka, tentokrát půjdu všechny tréninky s váma a půjdu je naplno, takže mě uvidíte i ve stavu, kterým já vidím vás, kdy už nemůžu. Takže o to bude zajímavější a můžeme si porovnat síly. A nemusíte se vůbec bát. Nemusíte se bát. Bude tam úplně jakákoliv kategorie v pořádku, budeme to mít rozdělený, budeme běhat intervaly a bude se to rozdělovat, takže každý je vítaný. Není to o tom, že tam musí být i nejlepší sportovci, je to spíš o tom se naučit něco tady od profíka, který vás naučí tu regeneraci, tu intenzitu, ty zóny, všechno vám to krásně vysvětlí a můžete krásně růst. Přesně tak, bude to pro každého, ať už trénujete několikrát denně nebo týdně, anebo trénujete jenom párkrát týdně. Prostě přijďte, i když jste úplně začátečník, a protože ten trénink bude připravený úplně pro všechny a bude jenom na každém, jak hodně se ten toho tréninku zničí nebo vymraví. Tak jo, a já hodlám se zničit hodně. Super, tak se na vás těším. Tak Aru. Aru. Čau.